Ahoj, takže já vás vítám u dalšího videa. A dneska tady máme můj zlepšovák. Abyste líp viděli. A vlastně tady vidíte moju skříň. Nemám tři skříně tady. A vlastně tak to vypadá ta skříň. Retrové auto. No. Mám rifle, to si všimněte. A potom teda co jsem chtěl říct, že jsem si udělal takový zlepšovák, světlo do skříně. Když je noc třeba, chce se mě na záchod nebo tak něco, tak prostě musím normálně jít až k vypínači. A brácha ten si neuklízá hračky, takže je riziko, že zakopnu nějakou jeho, nebo šlápnu na kostku lega, to je horší riziko, v horším případě teda. A jsem si udělal takový malý zlepšovák. Z babety z tachometru jsem vzal objímku a žárovku. A nějaký kábl jsem vzal prostě, co jsme měli v dílně, první kábl, co jsem viděl. Takový černý od nějaké nabíječky, nebo co to je. Dvou kábl prostě, dva spojené káble do sebe to byly. Asi 2 metry. To nebyla asi nabíječka. To bylo k šipkám, k elektrickým šipkám prostě, které zhořely. A tak jsem to napojil na tu objímku. Vlastně tady je trafa. Tady je stará nabíječka. Z Nokia 3000. Vlastně od té jsem odstřihl konec. A ty vidíte, uklidil jsem si to, mám tady takovou malou dílnu. Všecko pěkně seřazené. Všecko vidím. Tam dokonce i karty. Já to ani nevím. To je jedno. Prostě jsem si to tak napojil, takže to vede tak, ten kábel. Tak, a ven. Tady to vlastně vede jenom takto. Tady je vlastně už ta žárovka, zadek té žárovky, a to jsem tam dal, aby když, třeba když si sednu na tu skříň, tak to, tak abych to neodpojil, nebo něco se s tím nestalo. Je to vlastně ochrana. Je to ze strouhátka. To je toto. A použil jsem k tomu elektrikářskou izolepu, černou. Jsou rasista. A žárovka je asi na 9 V je ta žárovka. A tak jsem vlastně potom od toho ještě mě napadlo od toho odvést další kábel, že bych si osvětlil i tady to. A tak jsem to navedl sem. To je ten kabel z lampičky. O to je kabel od té žárovky. Vlastně jsem to, tady jsem vyvrtal díru tady. Tak jsem to vedl až sem do, tady do této díry a sem. A tady na to napojím další žárovku. Ale nevím ještě jakou teda. Tady vidíte, mám zbytek kábel. Jinak dostal jsem nové pilníky. Takový malý pilníček to je prostě. Mám jich asi 9 nebo 10. A jsou hodně dobré. Dobře se s něma piluje a vlezou se vám aj do kapse. Takže do... No, takové malé pilování, takových malých dírek se to hodí. A já to mám na modele, já lepím modele, to nevíte asi. A potom mám tady ještě vývrtky, nebo jak se to jmenuje, dvě velikosti. A nevím, co tady všecko mám, ale to teď s tím nesouvisí. A vlastně to jsem tak navedl a tady jsem dal takové sklíčko, přes které jsem provedl ten kábel. A vlastně to má za úkol to, aby sem nelítal prach a takové nečistoty, aby to tady nebylo furt zaprášené. Když tady je horko v té skříni. A trafo má je na 6 V nebo na 8, na 8, na 8 V je. A
Má taky žárovku, takže teď si ukážeme, jak to všecko svítí. Takže tak toto svítí, vidíte, že teď v mobilu nic nevidíme. Ale to je jedno, prostě jde tady trošku vidět, ano. Ale fakt jenom trošku, abych... Není to žádný reflektor, je to prostě noční světlo. Vidíte, že ta nabíječka taky svítí. Svítí pěkně modře. A tady vidíte úkol toho okna, jestli to vidíte. No, tak teď se mi jde světlo. Tak to tady, bez toho skla. Tady byl prostě takový kruh, jenom modrý. A tak to se to tady pěkně rozmístí, to světlo. A není to jenom v jednom místě. Ale stejně je to slabé světlo, v noci tady nic neuvidíte v této skříni. Tady v této části. V té osvětlené už jo. A osvětlí to docela... Slabým světlem to osvětlí skoro celý pokoj. A to je fakt jenom slabé světlo. Nevýhoda tohoto vynalezu je, že se to strašně rychle zahřívá, ta žárovka. Fakt nehorázně rychle se to zahřívá. Takže to musím občas vypnout. Nebo se to vypne samo, tam mám ještě někde ve vnitřku v tom černém. Tam mám nadpojený ještě nějaký z ledničky. Z čeho? Z kotlu napojený malý termostat, nebo co, jak se tomu říká. A když se to zahřeje na moc, tak se to prostě vypne. Ale nefunguje, škoda. Takže to by bylo k tomuto videu všecko. Jinak videa možná budu natáčet častěji, když budu mít čas. A to je asi tak všecko, takže čau u dalšího videa.